Ve dnech 24. a 25. listopadu 1968 sešli se v Praze delegáti junáckých oddílů z Čech a Moravy na svém třetím sněmu, který byl v roce 1948 odložen na neurčito. První setkání bylo uskutečněno v Praze již 29. března. Na něm byla také určena cesta, kterou se bude ubírat obrozený junák. Opět nastupují junáci do služby vlasti. Tyto historické vlajky přetrvaly v úkrytech dobu okupace i dalších 20 let. Na sněmu bylo přítomno 1125 delegátů, mezi nimi i řada významných hostů. Ministr Kadlec, doktor Zbyněk Okrouhlický, Emil Zátopek a řada dalších. Po mnoha letech se zde sešli dlouholetí obětaví pracovníci junáckého hnutí spolu s nejmladší generací. Zástupci jednotlivých oddílů přivezli řadu darů, které přijímal náčelník dr. Rudolf Pleiner. Paní Růžena Řeháková předává ústředí bistu náčelníka zakladatele, profesora Svojsíka. O přestávkách byl předsednický stůl doslova obležen mládím, které si vynutilo stovky podpisů do kronik a pamětních listů. Delegáti sněmu se sešli, aby schválili připravované stanovy, podali přehled vykonané práce za uplynulý rok ve službě vlasti a aby zvolili své čelné představitele. Junácký sněm býval v životě československého junáckého hnutí vždy významnou událostí. Tou bylo i sněmování, které v obrazové zkratce proběhlo před vašima očima. Byla to zastávka na cestě několik měsíců předtím nastoupené, na níž junáci přehlíželi události minulého 20letí a zamýšleli se nad cestou časů příštích. Zvolili si nové vedení, jemuž s důvěrou vložili do rukou kormidlo junácké lodičky na vlnách ne právě nejklidnějších. Thank you.
A teď začíná junácký všední den. V němž hlavní břímě dne i horka připadne sestrám a bratřím vedoucím našich smeček, rojů a oddílů, neboť právě oni jsou těmi, kdož rozdávají chléb silných a vodu živou, které svou výchovou nabízí naší mládeži junáctví. Jaká bude jejich práce na junácké vinici, takové bude i víno, které na ní uzraje. Nebude to práce jiná, než jakou v minulém 60letí konali 3 generace našich činovníků. Vykoupená láskou a obětí pro mládež a tím i pro národ. Z nich se junáctví zrodilo a v nich bude žít do doby, pokud se jim nespronevěří.